Lesy pokrývají třetinu rozlohy České republiky a jsou významným obnovitelným zdrojem. Obchod se dřevem se dodnes potýká se špatnou pověstí díky neprůhledným obchodním transakcím. Prevencí proti neprůhledným obchodům jsou tzv. Veřejné prodeje dříví formou aukcí. Aukce dříví na Pni je služba provozovaná firmou IFER Monitoring and Mapping Solutions. IFER zde využívá více než 17 let zkušeností z oblasti měření lesních porostů. Vyvinuli jsme například metodiky pro národní inventarizace lesů České republiky a technologicky podporujeme národní inventarizace několika dalších zemí, včetně Ruské federace. V současné době se soustředujeme na využití měřících postupů při prodeji dřeva na stojato formou aukcí. Zjišťování zásob při prodeji dříví na stojato se tak posouvá od různých odhadů a používání obecných tabulek k exaktnímu měření, které dává prodávajícímu jasné údaje o lese a snižuje tak prostor pro různé spekulace. Jak systém funguje? Ve chvíli, kdy porosty dosáhnou mýtního věku, nás kontaktuje vlastník nebo lesní hospodář. My změříme objem dřeva v části lesa určené k vytěžení. Metoda IFER dosahuje velmi přesných výsledků při malé časové náročnosti. Veškerá měření se přímo v lese zaznamenávají do počítače, který okamžitě počítá zásoby a kvalitu dříví v lesním porostu, případně i základní cenu. Data z terénního měření jsou zpracována do tabulkových přehledů a včetně související dokumentace jsou zveřejněna na internetovém serveru www.aukcedrivinapni.cz. Zde si je mohou prohlédnout případní zájemci o dřevo. Každá prodejní jednotka obsahuje souhrnné informace, mapu a detailní informace ke každé těžební jednotce, včetně zastoupení a objemů jednotlivých dřevin, a také včetně fotodokumentace těžebních jednotek i odvozních míst. Jsou zveřejněny vzorové smlouvy i další související dokumenty k prodejním jednotkám. Po shromáždění veškerých dat a odsouhlasení vlastníkem lesa je vyhlášena veřejná soutěž formou aukce nebo obálkové metody. V případě prezenční aukce jsou pozváni zástupci dřevařských firem, kteří spolu soutěží o cenu prodejních jednotek buď formou holandské dražby, kdy se cena postupně snižuje, nebo anglické dražby, kdy cena naopak stoupá. Způsob soutěže je předem odsouhlasen prodávajícím. S výhercem soutěže uzavře vlastník smlouvu na právo těžby dřeva, která upravuje veškeré podmínky těžby. Prodej dříví na stojato formou aukcí má řadu výhod. Zejména pro státní a obecní lesy je zřejmou výhodou transparentnost prodeje, kdy je naprosto jasné, kdo, za jakých podmínek a za jakou cenu dříví koupil. Při aukci se stanovuje limitní cena, pod kterou se porost neprodává. Tím je zaručena ochrana prodávajícího proti prodeji pod cenou. Přesné údaje snižují prostor pro spekulace o množství a kvalitě prodávaného dříví. Při prodeji jsou použity standardní smlouvy a související dokumentace. Při každém prodeji je osloveno množství dřevozpracujících firem, které mají zájem o nákup dřeva. To jsou základní výhody prodeje dříví na Pni formou aukcí. Aukce dříví na Pni. S námi vydělává prodávající i kupující.